tohle. Co bude? Nic nebude. Tak, z kopeček a pak zase do kopeček. Hodu kola. Ahojte, zdravím vás všechny, neděle po závodě. Já jsem se probral z delíria, protože včera, jak jsme jeli z toho závodu, tak nás napadlo zase, že je dobrý nápad, prostě hele, jdeme do sauny. Jo? Tak jsme to napálili do sauny, pak jsme přijeli domů a znáte to, jo? Teď po tom dešti, že? Teď ten bordel, prostě ty prostě věci od blata, ale brutálně, jo? To se prostě napřed, my jsme to dělali hadicou na dvoře a různě, prostě no, hrozně. A sranda, no. A co jsem to chtěl říct? No a já jsem se ještě pustil do, říkám, jsem byl netrpělivý, jak vypadá to video, že? Jestli jsem něco vůbec nahrál, ty zmatky, mě to nahrávalo, nenahrával. Jo, tak jsem se toho, tak jsem u toho vydržel, tak jsem něco i se smolil. Však už jste to možná někteří viděli, když ne, tak se podívejte, KPŽ Mlynice Oderská. No a kolona dohromady, že? A teď prostě po dlouhé době zase, že? Nevím, jestli to je vidět, tram, tarará, na silničku, vytočit si nohy, fakt ne, žádný brutálnosti, není to potřeba. Navíc tady po těch včerejších deštích a tak nějak, jak se ochladilo, tak 14 stupňů, vidíte, já jsem vyjel jenom v krátkým, okamžitě jsem se vracel na vleky, vzadu mám bundu, asi už za chvíli budu oblíkat. Jo, fakt je kosa. Takový studený vítr, no. Vypadá to, že je to od severu, takže pojedu teď do protivky, budou mi do huby. Takže tak, no. Takže jdem se projet a uvidíme, co z toho vzejde. Tak zatím, čaute. Jak včera moje milovaná žena, starostlivá, tak mě umývala věci. Dneska ráno ještě boty a říká, já se na to můžu vysrat, já jsem to ani nejela a jsou víc špinavá, než kdybych to jela. Hoši, to bylo blata, že jsem možná v tom autě, jak říkám, že to máme na rajčata, nepřeháněl. To je skutečné. Ještě teď odjedu na kolo a pořád nějaká povinnost. V autě bordel, doma bordel. A pak jsem si vzpomněl, říkám, ježišmarja, teď já mám kolo ještě v autě. Tak, co kolo? Kola? Dvě? Já ji viděl. Takže, že je očista, namazat, zkontrolovat ztráty. Padlo to dobře, všechno je vymydlený, kazeta vydržela. Přijíždíme na Malou Hanou do Javorníku, na Javornicko a se otepluje. Ale fouká severák, no, takže už je to znát tady na horách. Asi to švihnu přes Polák. Já furt přemýšlím teď, kudy je dneska. Je neděle. By mohli být, by mají po kostele, pak v oběd. By mohl být klid. Uvidíme. Já došel na pradět, tak neprohloupil. Dneska budou vidět Krkonoše, jak na dlani. Myslím, že viditelnost úplně luxusní. Přeju odbočit doši. Dobrý, jedem. Severní vítr je krutý, očítej lásko vlastní. Ty jsou
daleko. Nabírají druhý směr. Na západ. Jestli je ten sever, severák taky sere. Nazdar, holky. Ježdíme do bílé vody. Tady nahoře je šaškárna, teda ten, psychiatrická léčebna, jak už jsem říkal. Dáme to přes Poláky, přes hlavní. Zkusím natáhnout. A tak se budu vracet asi na Benátky, Bernardice a no, uvidím, jak to tam bude vypadat s provozem. Já jsem vám chtěl poděkovat, zapomněl, za podporu. Jo, to dělá strašně moc, když jsou na závodech a ty tam na mě křičíte moje jméno a poznáte mě, nevím, jak to děláte. To musí být asi strašná držka. Ale díky, no. Vždycky jsou rád, když do mě žduchnete nebo si připomenete a říkajte, hele, zdár. Je to takový makový. Děláš to dobře, děláš to blbě. Mám rád i takový lidi a vážím si toho. Takže díky. Ať nás je víc. Ahoj. No, tady vyjíždíme do Polska. V podstatě už jsme v Polsku. A za chvilku budeme na hlavní cestě. Hlavní cesta. Tady bacha vždycky, ale jak říkám, je neděla. Mohl by být klid od kamionu. Uvidíme. Když tak to hned tady za kopcem sjedu dolů. Sjedu dolů, protože z té hlavní na chvilku je provoz jak svině. To viděli. To nemá cenu. To nemá cenu se tam mordovat, když to tady jde po té vedlejší. Hoši, tady vždycky jezdím okolo přes Poláky a už jsem si řekl, vždycky to prohučíme i s kámošem. Vždycky já musím jednou zastavit a nahrát to, tyjo. Dívejte, co tady borec má, jo. Hele, tamhle rotopet, kolo, puklice, další vole, trojkolka, koloběžky. To řízek jak svině, tyjo. To bych to chtěl vidět u nich doma, protože on to... Když se podívám, tak on to má evidentně po celém dvoře, tyjo. Jako. Nebo to je nějaký skanzen, nebo tyjo. Tam je napsaný spredám, tyjo. To prodá, nebo co? Já to nerozumím, asi jo? Nebo to je na prodej? To bude, no tam je spredám, nebo jenom ty kola, že prodá. Tam je terén privátní, jo. No třeba to bude nějaký vetešník, no. Dobrý, ne? To jsou oni, no. Jsou borci, jo. Aj, aj, to smrdí defekta. To je ta hlavní cesta, z které jsem sjel. Teď se kousek vracím. Ale jak vidíte, neděle, ne neděle. Provoz plnej, tyjo. Mimo kamionu. Já si ještě nemůžu vyjet.
tulí je vítr severozápad, takže mě teď půjde do zad. Mám asi za odměnu, mám za včerejšek. Jo, jenomže tady je to tak, že přijedeš zase do nějaké oblasti, ono se to otočí. Krásně vytočit nohy, jedu větší kadenci, nižší vaty. Už motám nějaké 40. kila, jak mám 400 nastoupáno. A vypadá to, že ten výškoměr, jestli se to tak dá nazvat, už je v pohodě, že to fakt včera, jestli tam je nějaký vstup tlaku, musí tam být nějaký měřit, že jo? Tak to asi bylo za to, zaplácaný tím bahnem, nebo co. Co mi ještě nestalo, ale bych řekl pravdu. Za ty roky, co používám Garmina, a všechno jednou poprvé. Segment, jedu šrot, ještě 500 metrů. A šrot zase ne, ale jedu pružně, no. Ah. 350 metrů. V Čechách zas. Blížím se k 50. kilometru. Mám průměr, mám 30. I v tom větru. Ty brďo, jde na mě nějaká podzimní míza, či co? Jsem si ten segment dal o 2 minuty 21 sekund rychleji, než jsem ho jel, nebo co jsem měl napsaný jako rekord. No, nějak mě to teď jede, no. Nesmím to posrat. Já už mám 58. kilák, hodina 55, takže průměrka kolem 30 a vaty 180, nepřeháním to. Ukáž, počkej, no, do 130 tepy, to je po tom závodě až, to je dobrý. A točím to k domovu, no, že se zase nějak rozdováděl. Slíbil, že si dám tak max 60 a jsou doma. Tak to bude zase skoro 80, no a co se dá robit, no. Takovej šakal tady. Jako nerad bych se s ním potkal, kdyby se rozběhl přes cestu teda. Mě psi nevadí, já jsem pejskař, já mám rád. Ale tady ty větší plemena takhle po dědinách na volno trošku nechápu, no. Jako takový ty žolicí a to, ty kotníkáři, to je jasný, jo. Tak to je
To je tradice v podstatě už na vesnici. Jo. Nohy nahoru a jezevčík tě prožené a dobrý, to beru, ale jo, tady tyhle ty mám lasy, to nevím, no. Je nádhera, ty hory. A i ten pohled mám rád vždycky. A ten kopec moc ne. Tak, bando. Já mám před sebou tady ten náš domácí přejezd. Kopcovitej. V podstatě poslední větší stoupání dnešního dne. Budu mít něco přes nějakých, já nevím, 70 kiláků, 75, 2, 3, já nevím. Ale nastoupaných přes 700 metrů. A 180 W, jako takový pozávodní větí dobrý. Takový se mně to líbí, jede se mně moc dobře. Tak, kamarádi, já jsem si tady do toho krásného lesa musel odskočit, jak se říká, s malým do hudebky. A už to mám k domovu nějaký, já nevím, 2-3 kilometry, takže nějakých přes 70, přes 700 metrů, 700 pade, jak jsem říkal teď v tom kopci. Krásně se mě jede. I po tom závodě prostě fakt jako surát. Já jsem to dneska si to chtěl dát jako přes 2 hodiny, aby to byla nějaká vytrvalost. Jo, a protože zítra mám jenom fitko a pracovní povinnosti a v úterý mám práci, to jedu Brno a pak uvidím, jak se to bude vyvíjet všechno. Že já se fakt přizpůsobuju těm zákazníkům mým. No a to je všechno, no. Takže, jak říkám, sejdeme se na chatu nebo v diskuzi nebo v komentářích, nebo jak to mám nazvat. A díky za odběr, za like, že jo, takový to dokola. Jezděte bezpečně a přejme si, ať vyjde počasí na Mikulov a pár se nás tam zase sejde a parádně zazávodíme a třeba dáme burčák, no. Takže co by ne. Závěr sezóny. A nebo, kdybyste chtěli, tak v Jeseníku se jede Atex. To se jede v říjnu, pořádá to Atex. Se jede od náměstí, taková sranda. Jo, vyjíždí se z Jesu, jede se směrem Mikulovice Ravies. Na Noskárnu tam je vyhlášení, šneka, já nevím čeho. Celkem bohatá tombola tam bývá. Potom, kdo chce, tak se pakujeme, jedem se převlíz, nebo něco, večer tam je zábava, nebo tak. Kdybyste chtěli, je to krásný švih. Dojďte, můžeme si to dát všichni společně. No? Takže tak, takže borci, zdár a jezděte bezpečně. Čau. Chtěli bližší informace na ten poslední kilometr, co se tady jede, to se tak jmenuje, poslední kilometr. Tak napište, já vám k tomu můžu říct víc. A no, ptejte se, no, klasicky. Jo, může se to jet jak na silničce, tak na bajku. Jo, je to taková sranda, jo, lidi se po... Kamoši se tady oblíkají třeba do stylu první republiky a však tam mám nějaký video, borec to jel loni na skládačce a takový srandy, no. A kdo chce bajka, tak si to dá bajka a pojede přes Harikáče terénem směrem na Ravies. Tam jde jenom o počasí, no, my jsme tam zažili, že bylo hezký a taky jsme přijeli na Ravies a tam byla taková mlha, že nám chodili i ptáci pěšky, jo, takže a zima. Dokonce vím, že Ivanka moja mě vykládala, to jednou jela, že tam poseděli a večer jeli dolů a už byl sníh.
No, takže tak, no. To je jenom dodatek.